My jsme před vchodem na adrese Hlinky 46 v Brně. Je to dům ze závěru 19. století, který si původně nechal pro sebe postavit Evžen Škarda a od roku 1924 patřil velkoobchodníkovi s vínem Evženu Telčerovi. Možná by vás nenapadlo, že v tomto historizujícím domě je funkcionalistický byt z 30. let, kam se teď půjdeme podívat. Tak my jsme se přemístili z ulice sem do druhého patra, do bytu Richarda Herdana a ocitáme se v přijímací hale celého bytu. My když jsme sem s kolegy z Muzea města Brna a Národního památkového ústavu přišli poprvé letos v červnu, tak už v přijímací hale bylo evidentní, že se ocitáme v bytě nějakého movitého Brňana nebo movité rodiny z meziválečné doby a že všechny ty interiérové doplňky a interiér nábytku, který je v tomto bytě vytvořený, musel navrhovat nějaký brněnský designér nebo architekt. Za mnou je šatní skříň celého toho bytu, která je doplněna celou řadou takových vychytávek a detailů, které svědčí o úrovni tehdejší vlastně kvality nábytku a o tom, že návrhářem tohoto bytu musel být nějaký architekt. Toto je třeba skříň, která je věnovaná výhradně jako botník, která i mimochodem svědčí o tom, že tedy majitelé tohoto bytu byli ekonomicky zámožní. A ještě více o tom svědčí ta skříň nad tím, která byla věnována výlučně na uskladnění kožichu, protože je opatřena vlastně tady tímhletím olověným interiérem, který brání přístupu molům. Když se ocitneme z této přijímací haly do prostoru hlavního obytného salonu celého bytu, ocitáme se v takovém velkorysém prostoru, který o úrovni tehdejšího bydlení a o ekonomické úrovni těch majitelů možná svědčí ještě více. Všechen ten nábytek je vytvořený z prvotřídních materiálů, dřevo z prvotřídní dýhy a celý ten prostor měl asi několik funkcí. Například tady ve vestavěném nábytku je sekretář, který je vybaven několika zásuvkami a skrytými prostorami, které svědčí o tom, že původní majitel byl pravděpodobně jak vysoce postavený úředník. Celému tomu prostoru pak vévodí osově orientovaný tady tento krb, respektive ústřední topení, které je skryto v travertinovém obkladu a zakryto ještě tady tou ozdobnou chromovou mříží, která nese iniciály HR. My, když jsme do tohoto prostoru přišli poprvé, tak právě ten iniciál nás velmi překvapil a byl jakýmsi prvním signálem k tomu, komu ten byt původně mohl patřit. My jsme dohledali, že v roce 1934 tady žil v tomto domě nějaký Richard Herdan, šéf, dalo by se říct dnešními slovy manažer exportního oddělení Škodových závodů pro Jižní Ameriku a právě tyto iniciály s tímto jménem jsme stotožnili. Takže jsme se dozvěděli, že právě v těch 30. letech tento byt patřil Richardu Herdanovi. Z tohoto prostoru, z hlavního obytného salonu, se dá těmito vestavěnými dveřmi dostat do dalšího prostoru, kterou je ložnice manželů Herdanových, která do dnešních dnů obsahuje tady tyhle vestavěné skříně. Na rozdíl od té vedlejšího společenského salonu je celá ta ložnice pojata v takové světlé, teplé dýze. Ty skříně dodnes vlastně svědčí o tom, že se nad jejími návrhy někdo zamýšlel, že všechny zásuvky jsou tady uspořádané a promyšlené, že mají nějakou svoji funkci, jako je například tato, která byla pojatá jako šperkovnice nebo na manžetové knoflíky, tady samozřejmě na kapesníčky a kravaty. A z téhleté ložnice manželů Herdanových se dalo dostat přímým vstupem do dalšího prostoru, kterým je koupelna. Na rozdíl od většiny místností v tomto bytě koupelna svědčí o nepříliš kvalitních úpravách z poslední doby. Tento byt, který původně patřil Richardu Herdanovi, prošel v posledních několika desetiletích různými nájemníky a právě ti poslední nájemníci přibližně asi v posledních 10 letech tady udělali několik takových zásadních a nepříliš kvalitních úprav, které se například zrcadlí tady v této koupelně. Takže koupelna, která se tady zachovala od 30. let až tuším do roku 2006, bohužel
svědčí o nepříliš kvalitním zásahu z poslední doby. Tou poslední místností je tento prostor, ve které se zachoval ještě původní nábytek, respektive část původního nábytku, který pro Richarda Herdana ve 30. letech s největší pravděpodobností vytvářel architekt, který v Brně působil a který měl židovský původ stejně jako Herdanovi, a to byl Emrich Horváth. My když nakoukneme z okna tohoto prostoru ven, tak se před námi vyjeví zahrada, která k celému domu, a tedy i tomuto bytu patřila, která zasahuje hluboko na Žlutý kopec a která původně ve 30. letech, když dům patřil Evženu Telčrovi a tento byt Richardu Herdanovi, tak v zahradě měli ještě tenisové kurty a ta zahrada byla vytvářena jako jakási rekreační plocha pro majitele tohoto domu a tohoto bytu. O tomto bytě se příliš dlouhou dobu nevědělo, respektive nevědělo se, že tento nábytek a tento interiér je tak cenný a významný. My jsme ho poprvé vlastně navštívili v červnu letošního roku a už v červnu jsme se s kolegy z Muzea města Brna a Národního památkového ústavu domluvili na tom, že vytvoří pasportizaci tohoto bytu, to znamená vytvoří takový dokument stavu dochování těch interiérových prvků, toho, jak ten byt vypadal původně, a pokusí se vlastně stanovit nějaký předpoklad jeho obnovy. Zároveň se nám podařilo i kontaktovat původní majitele, respektive děti původních majitelů, kteří žijí v zahraničí a se kterými jsme od té doby vlastně v kontaktu a s nimi řešíme budoucnost tohoto bytu.